Pouští paní učitelka Kokarhelová, tak jsme si pro ní dovolili připravit malé překvapení. Milá paní učitelko, vzhledem k tomu, že jste učitelka češtiny, byl tento proslov pro nás velmi těžký napsat bez gramatických chyb, ale snažili jsme se. Začalo to v 6. třídě, první hodina na 2. stupni, čeština. Přišla do třídy velice sympatická paní, hodně rychle jsme si ji oblíbili a byla s ní sranda. Další rok, už to bylo o něco horší. Začala puberta a my jsme se chovali hrozně. Za toto se vám chceme omluvit a děkujeme, že jste to s námi vydržela. Letos jsme si s vámi vytvořili krásný vztah. V 6., 7. ani na začátku 8. třídy nás nenapadlo, že nás na konci 8. ročníku opustíte. A teď pár vzpomínek s vámi. Nikdy nezapomeneme na ty vaše přezdívky, které jste nám dala. Nebo na tu vaši spirálu češtiny, která se každým rokem rozšiřuje. A taky se vám musíme přiznat k tomu, jak jsme vám dělali různé naschvály. Třeba to, jak jsme dali repráček do boxu na kapesníky nebo do lavice a za závěs a pouštěli jsme písničky a vy jste celou hodinu hledala, odkud ty zvuky pochází. A nebo ještě líp, když jsme otevřeli všechny velké okna, pustili sirénu a čekali, že se leknete, že hoří. Ale vy jste to vyřešila tak, že jste vypla celý počítač elektriky a bylo po srandě. Teď jsme rádi, že jsme to udělali, protože máme co psát do tohoto proslovu. Tímto proslovem a tímto malým dárkem vám chceme poděkovat a zároveň se rozloučit. Byly to pro nás krásné hodiny slohu, mluvnice a literatury. Doufáme, že na nás budete vzpomínat v dobrém. Máme vás rádi a děkujeme za všechno, co jste nás naučila. S láskou 8B. Děkuji za krásné rozloučení.